Dobrý den, jmenuji se doktor Howard Cohn a jsem nadšen, že vám mohu říct o našem 7-pointu alkalickém boostru. My mu láskyplně říkáme váš whole pass. Máme zde takové rčení. Když chceš riskovat, musíš nést následky. Co to vlastně znamená? Když prostě chci jíst maso, když si dám víno, když si dám i zákusek a přitom vím, že mě to jídlo zakyselí, tak co udělám? To už taková jídla nemohu jíst nikdy? Víte stejně dobře jako já, že vás to neodradí a taková jídla budete jíst stále. Dáte si steak, dáte si víno, dáte si i zákusek. Takže co s tím teď uděláme? A právě nyní je čas na Alkaline Booster. Když jíme taková jídla, která nás zakyselí, stane se to, že naše tělo musí doslova vysát zásoby našich důležitých minerálů, jako vápník, hořčík, draslík a další. Minerály, jež máme v těle, aby nás přirozeně alkalizoval. Alkaline Booster nám napomáhá tím, že nám vrací zpět důležité minerály, chrání naše tělo a dostává ho okamžitě zpět na alkalickou hladinu pH. Říkám vám, pokud chcete riskovat a jíst taková jídla, která vás zakyselí, pak musíte nést následky. Ujistěte se, že budete užívat náš Alkaline Booster každý den.